Teploty nám klesají dolů, tak jak se doma zahřát, aniž bychom radiátory pouštěli naplno? To nám poví Martin Bernátek, zakladatel e-shopu Ovečkárna, který se specializuje na ovčí vlnu a přírodní materiály. Martiné, jak tedy na to? Velice dobrý dotaz, protože náš internetový obchod si myslím, že na to vyloženě dělaný, protože u nás naleznete velikou škálu přikrývek, která vám v podstatě pomůže se zabalit do toho tepla domova. Takže pokud budete hledat nějakou alternativu, jak ušetřit, tak si myslím, že jste na správném místě. Je to dobré řešení zabalit se do vlny od hlavy až k patě, ale pojďme se podívat na konkrétní produkty, třeba právě na ty přikrývky. Máme tři základní typy přikrývek: letní, celoroční, a zimní, kdy třeba ta letní je vhodná do bytu, zimní spíše na chalupu a celoročně je pro takové lidi, kteří jsou třeba v bytě zimomřivci. V čem jsou tady tyto přikrývky jiné oproti těm, které většinou máme doma, dejme tomu z umělého vlákna a nebo třeba z peří? Největší rozdíl je v té ovčí vlně, která udržuje tělesnou teplotu a v podstatě, když jste přikrytí a větráte zároveň nebo máte v podstatě chladno v pokoji, tak udržuje vaši teplotu, abyste byli dobře vyspaní. Takže ono tohle má velký vliv na spánek a potom na celý den. To by jsme měli přikrývky, co polštáře máte je taky v nabídce? Tam máme v širokou škálu polštářů od klasických z výplní zovčí vlny nebo popřípadně ortopedických nebo nově máme i paměťové polštáře. Už víme, jak se zahřát v ložnici, ale co v jiných místnostech našeho bytu nebo domu. Tím, že ovečkárna se specializuje na celý domov a teplo domova, nabízíme velikou škálu produktů. Nejoblíbenější produkty našich zákazníků jsou většinou důchodky nebo bačkory na doma, potom ponožky, ledvinové pásy, ortézy a celá škála produktů, které najdete u nás na webu pro celý domov. Když se podíváme na ty produkty, jsou všechny z ovčí vlny. Jak je složitá údržba? Ta údržba je naprosto jednoduchá, protože vlněné produkty stačí většinou jenom větrat. Hlavně přikrývky, nebo v podstatě třeba, když budete mít vestu z ovčí vlny, protože vlna obsahuje lanolín a v podstatě ten, ten chlub má takový samočistící efekt, že v podstatě ten produkt nedrží v sobě roztočí a další tyhle věci, takže ta údržba je v podstatě jednoduchá. S tím, že pokud se vyloženě produkt zašpiní, tak nabízíme přípravek prací s lanolinem, kdy v podstatě stačí produkt v tomto oprat a měl by být zregenerovaný a být připravený pro, pro další použití. Pojďme se vrátit ještě zpátky k přikrývce, o které jsme mluvili na začátku. Hmm. Co jsme ještě zapomněli? Jaké jsou její benefity? Těch benefitů je strašně moc. Ten první je v podstatě, že to udrží vaši tělesnou teplotu. Přikrývka je prodyšná a téměř se pod ní nepotíte. Je vhodná pro alergiky, protože se v ní nedrží roztoč. Přikrývku máme ve více velikostech, jak pro jednoho, tak pro páry, popřípadně i pro vysoké lidi máme prodlouženou variantu. Martine, jakou přikrývku nám dneska nabídnete a za jakou cenu? Prémiová přikrývka pro jednu osobu stojí 3349 korun. Ten, kdo uvede slevový kód Oveckárna do nákupního košíku u nás na e-shopu, tak získává slevu 15% do konce září. A kde můžeme nakupovat? Nakoupit můžete u nás na internetovém obchodě ovečkárna.cz, popřípadně můžete zavolat naši telefonní linku, anebo můžete navštívit naši prodejnu ve Zlíně. Martiné, děkuji vám. A až se vás zima zeptá, jestli se máte do čeho zachumlat, můžete odpovědět ano. A já vám přeju klid a nohy v tepla.